Vysoká zvěř. Dámy a pánové, víte co, jakoby my jsme nějakým způsobem, no, třeba na zhrádiu rádiu nebo tak, říká se tomu sláva. Nic, to není podle toho, co skutečně jako znamená slovo sláva v pravém smyslu slova. Přátelé, dovolte, abychom přivítali na pódiu skutečné stělesnění slávy a celebritismu jako takového pana Jana! Just to see you.